Vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to natáčím přes Mobizen a budeme hrát Pocket Edition Minecraft. Si to představíte, že ano? Pod smyslem Minecraftu, ježiš, no tady to si pozavírám, protože to je hromady kika. Dneska si ukážeme, jak postavit velkou mapu. Tohle trošku dáme si jinou. Word SG done. Advanced dáme seed třeba 1, 2, 3, 0, 9 done. Flat. Dáme create word. To nebude extrémně sekat. No a vidíte, že jsme tady. Dáme tu aplikaci Mobizen. A budeme stavět, takže začneme spawnem, takže z bedrocku takhle. Máme tam třeba takhle pikiko, hezky docela. Myslím, že to bude hezky docela takhle udělat to. Bez spawn. Spawn takhle bude hezký, tak bedrock. Jsem rovnou celý. Tak. Takhle vykopáme asi takhle dlouho dílu. Kolik je? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, odsaď se postavíme ten schod. Jsem položil omylem toto. Jsem došla, protože jsem začala volovat lidi. Tak. No a vidíte takhle, že se to vede docela dobře. Jo, to je Mobizen, je docela dobrá aplikace na to natáčí. Doporučuji stáhnout, pokud budete vlastně stáhnout Mobizen, nebo i video, tutoriál, podle kterého jsem to dělal. Já vidíte, takhle si můžete začít dělat obloučky. Vypadá to, že jsem to nepokonil. Hop. Tak, jo, vidíte, že si můžu takhle začít stavět docela hezký doly. Tak, nádhera. Hezky, tak. Možná je to nudný, ale aspoň něco, že jo. No, vidíte, máme krásný spawn. Počkej, on se objeví v tom bloku, že jo. Tady se objeví, že jo. Že to říkám dobře, že to neříkám špatně. Taky
tomuhle musím si vzít něco krásného, takže něco, co si třeba glowstone. No, Xenáře, Spanx. Wow, jsem se rozbil z toho, to nevadí. Vidíte, má krásný spawn. Tady se spawnuje ten člověk, který... jo. Tak. Jo, vidět. Tak to můžeme dát tady tohle. Takový se říct kopíring. Jo. Kopíring to. Takový vzoru. Já mám všude stejný vzor, doufám. Jo, vidíte, a vznikne z toho třeba něco takového hezkýho, jo? Vádř. Jsem na glowstone. Jo, vidíte, takhle se to můžeme teleportovat. Lak, pardon, lak. Nechci pokládat, ale to chci zničit. Mám přilaz, když napáč. To je tím divným zařízením, co mám. A aspoň začnu natáčím na tohle Samsung Galaxy A3. To je docela dobrá věc, to natáčení Pocket Editionary, jiných her. To dobrý, hodí se to hodně. To je docela dobrý mobil. Už jsem zapomněl, co je natáčení, to jsem neřekl. Tak, jedu tu, to. No a vidíte, že to dělá docela hezký obroučky. Tak, se to hráč, když přijde. No a bude chtít někam jít, že ano. A jelikož nejsme sraby a potřebujeme to udělat hezčí, tak použijeme třeba barevný klej, orange. Pak použijeme třeba tady hands, o'clock. Hezký modrý klej. No, ale to je hezký, takhle to můžete udělat hezký. Lagi sakra, lagi herník, šopa, lagi herny, otrovny. Začíná noc, já to se srandu, ne, nechci noc, já nemám rád noc v kreativech. Zrovna na platformě, kde je to dvakrát horší. Ještě. Už já tam mám moc her ještě natáčím. To docela hodně seká z toho. Už tak to logita nepokládám takhle, pokládám takhle, že kliknu na ten bok. Ano, zaplý moby, ne? No, doufám. A nemám. Že nemám. Mám zaplý moby. Máme vypět dobrý. Tak. Tady nepřišel nějaký keeper, ale nezačal. Já. A měl bych po SGčka.
to mě něco naštvalo. No, a vidíte, jsme to udělali krásný drog. Tak. Fakt, že se vám tady ten úvodní začátek toho líbil. Už natáčíme o 10 minut. Zpět. A jdeme pryč, ještě vám ukážu můj survival, ale já jsem komando. Já jsem se chvíli s komandovkama a napsal jsem to jméno Flyrinx. A já chci to Entero. A vidíte, tady jsem napsal nějakou komandu pro nás všichni, tak se dostaví ten nesmrtelnost. Jde. To byla výhoda, hop, jde. Takového postavu. Jo, když tak, proč mám to nic jiného čítného nemám, tady nejsou číty, pokud to nejdou. Mám žádnou aplikaci čítu. To prostě všechno je bez čítů. Jo, tady mám důl totiž, tam jsou dole doly. Ježiš, můžu to ukázat, že mám hromady klubů. Hodně klubů. Tady v té druhé musím dát věci. Video, což je docela dost. To polaguje. Tak a doufám, že se vám takovýhle podníz. Tak ještě se podíváme na něco. Ježišmarja, to jsou Fire. Potřebuji nápka. No, jestli není něco. Akademie 4. vytváříš. Já jsem teď čekal. Fingernex má tak dobrá hra, ale se fascinátor. Akinátor. Tak tady to pořád. To je taková hra s džinem. Je tu vlastně o to, že musíte hádat různý postavy, to je pan Akinátor, to je ten džin. No a to je asi pro dnešní díl. Není speciál vše a domů. Bizéne, odevři se a čau.